Nacházíme se právě v Chorvatsku a má se tu nacházet mentálně opožděný jedinec jménem Míša. Moře. Míšo, v klidu. Moře! Je vyhlášený tím, že rád ukazuje prdel. Dali si na ní bacha. Moře! Nalil, Míša nalil. Upečené. Zabiju tě, Ne. Nacházíme se právě na ostrově Pak a podle našeho informátora se zde má nacházet dementní Míša. Ty vole! On tam šuká Rejnoka! Ty zoofilní prase! Co mám? Ty vole, on se topí! Míšo! Greetings, people, ladies and gentlemen, white and black people from around the universe. You are now listening to random acts of kindness. Kanami na penisu. Gather round, I'm steppers, but I'm stepping now. Ooh, hot as a furnace, got everybody jumping across the earth.